Dobrý den, my jsme žáci ze základní školy Slezská Ostrava Škrobalkova. Rádi bychom vám řekli příběh o naší pamětnici. S naší pamětnicí paní Margitou Vrňáčkovou jsme se sešli v naší škole. Chtěli jsme se dozvědět něco z historie naší obce a školy, kterou navštěvujeme. Velice nás překvapila svou laskavostí a ochotou s námi nahrát rozhovor a vyprávět nám zážitky ze svého dětství a mládí, které prožila v obci Končičky. Paní Margita se narodila v roce 1954 na Slovensku a se svými rodiči se přistěhovala do obce Končičky, když jí bylo 6 let. Má velmi krásné vzpomínky na své dětství a mládí. Okolo Končiček bylo velmi krásné. Podle paní Margity zde v obci Končičky bylo široké kulturní vyžití, spousta akcí pro děti a mládež, kino, stará a nová škola, trhy, obchodní dům, které zde již nestojí, banka a mnoho dalších institucí. V Končičkách byla také zoologická zahrada, která vznikla v říjnu 1951 a sídlila pod výtolu Alexandr. S jejím vznikem v té době pomáhali horníci, občané a školáci. Zoo měla zpočátku jen srnce, srny, bažanty, pávy, plameňáky a lamu. Později dostala tato zoologická zahrada slona Pepíka, který byl darem z Indie. Nedělnou součástí této obce byla i zábava pro místní obyvatele, a to formou plesu, diskotek, fotbalových zápasů, bylo zde jeviště pro kulturní akce v přírodě. Pro děti se pořádalo mnoho akcí na dětském hřišti, také škola nabízla různé školní kroužky a děti a dospělí se tady nenudili. Paní Margita také z radosti vzpomíná na své kamarády a učitele, se kterými prožila mnoho zážitků. S úsměvem nám také vypráví příběh o slonovi Pepíkovi, který zažil stěhování z Končiček na Slezskou Ostravu. Smutné však bylo, že slon Pepík měl v nové zoologické zahradě za 4 roky nehodu, kterou nepřežil. Své vyprávění končí tím, že je jí velmi líto, že dnešní děti a mládež z Končiček nezažívají tak krásné období, které zažila ona během svého dětství a mládí. Děkujeme paní Margitě Horňáčkové za její čas a ochotu se s námi podělit o příběhy ze svého dětství a zážitky, které prožila v obci Končičky, a ochotně nám poskytla rozhovor, fotografie a knižní materiály. Děkujeme za pozornost.